Na místě, kde se dříve rozprostírala školní zahrada, stojí už 4 desetiletí mateřská škola. Svůj název Sluníčko však získala až o několik let později. Poprvé nabídla školka své zázemí dětem v prosinci 1980. To ale vypadala úplně jinak. Dá se říct, že čím je starší, tím je krásnější. Tato mateřská škola se vlastně stavěla v akci Z a začala v roce 1978 a ukončena byla někdy tak, myslím, že v srpnu 80. Slavnostní otevření této mateřské školy proběhlo 5. prosince 1980 a provoz začal 8. prosince v tomto roce. Takže my jsme vlastně začínali a byla to ještě taková jakoby trošku holá stavba. Sice jsme měli tady nový nábytek, to ano, ale bylo tady i hračky, tady byly, ale byla tady minimum těch učebních pomůcek. Ty si museli ještě po několik dalších let vyrábět učitelky sami. Nejenom paní učitelky pracovali. Bylo to vlastně ten začátek od rana do večera, ale chodili taky manželé a navíc i rodiče, protože jestliže rodiče chtěli, aby se děti dostali do mateřské školy na Rybníčku, museli v akci Z odpracovat 40 hodin. Do mateřinky tehdy nastoupilo 130 dětí a vzdělávalo je 8 pedagogů. Mimo jiné i Jitka Zemanová, která se po odchodu Dity Fričkové do důchodu stala v roce 1992 novou ředitelkou školky a zůstala dalších 20 let. Byla to porevoluční doba, takže bylo plno takových těch porevolučních změn i ve školství a hledali jsme tak jako cestu, kudy se vydat. A byla možnost již tehdy vstoupit do právní subjektivity, takže po necelých 2 letech mého působení jsme požádali o vstup do právní subjektivity a právě tehdy se z mateřské školy na Rybníčku stalo to mateřská škola Sluníčko, kdy jsme začali samostatně hospodařit, přineslo to plno novot pro nás. Museli jsme se naučit na počítači, rozumět podvojnému účetnictví, ekonomice. V původně 4třídní škole byla v roce 1995 z důvodu velkého zájmu rodičů přebudována víceúčelová místnost na 5. třídu. V roce 2005 byla školička přijata Státním zdravotním ústavem v Praze mezi mateřské školy podporující zdraví. Na práci Jitky Zemanové navázala Jana Konečná, která v mateřské škole Sluníčko pracuje už 41. rokem. Ředitelkou byla 8 let od roku 2012. A za to období, kdy já jsem vlastně byla ve funkci, se tady ta mateřská škola celkově strašně změnila. Původně byla vlastně taková ta šedá budova a byla doba, už nastal čas, kdy už tam byly problémy. Okna byly špatně, střecha tekla, takže se našly vlastně peníze na investice. Částečně to bylo hrazené i z nějakých evropských dotací. A škola dostala úplně jiný kabát. Nejenom zvenku, ale i taky vevnitř, protože třeba v 5. třídě, která vlastně byla předělaná z tělocvičny, tam byla malá okna, takže se bourala okna, aby děti viděli ven, protože vlastně neměli výhled ani do přírody, takže se dělalo, posunovaly se i stěny a dělala se celkově celá úprava. V budově byl také vyměněn veškerý nábytek. Ten starý, který pocházel ještě z roku 1980, nahradil nový, pořízený na zakázku. Do obnovy byla zahrnuta také zahrada, která dostala nové pískoviště nebo herní prvky. V současné době má mateřská škola Sluníčko v provozu 5 tříd a navštěvuje jí 130 dětí. Od počátku existence mateřinky používají místo číselného označení názvy tříd. Myšky, žabky, ježci, zajíčci a medvídci. Škola je kapacitně naplněna. Já mám teda výbornou pozici, protože všechny předešlé paní ředitelky školu vedly výborným způsobem a já bych nadále ráda pokračovala v programu mateřské školy podporující zdraví a ráda bych, aby škola si udržela kvalitní vzdělávání a výborné jméno. A ráda bych, aby byla místem, kde jsou spokojené děti, spokojení učitelé, spokojení rodiče. Současných žáčků jsme se zeptali, co by mateřské škole popřáli k narozeninám. Já popřeju školce, jaký nikdy nikdo neničí. Já bych popřela, aby do té školky všichni chodili. Já školce přeju, ať tady nic nerozbijí.
Já si přeju, aby školka tady byla furt. Já bych sem přála, aby ji nezbořili a ti mají všichni rádi. S přáním všeho nejlepšího se připojujeme i my.